Normálně tam dělali vánoční menu. Ty bramborový salát. Tohle je nemosera nějaké moc velké peníze. Na co je tam ten otvor? Je v něm čočka. No, je to zajímavý, ale já mám. Třeba vám to pomůže. To není snadné. Co víš? Kdybychom měli vlastní bod. To je ten můj standardní míra buď. Kdo to povídal? Protože si neměl zbraň. Když to se nebylo jako Neměl si volný drah. A byl sposobný. No, to takové stíkavý, co je pěkné. Já vám neudržím.
A pak Lenka udělala chodí, s tím čekají. Svažku.